strašně dobrý šílenství prostě. Ono se jim to hrozně povedlo. 700 Nm, to je víc výkonu, než nabízí většina moderních SUV, ale tohle váží 77 kg. Není to moderní elektrokolo pro hipstry, ale Arctic Leopard XE Pro R vysílá zprávu pro benzínový motory, že mají docela vážný problém. Proč? Na to se dneska podíváme. Pohled na papírové parametry v tabulkách, to je jedna věc, ale fakt toho, že rám je tady z leteckého hliníku a že to má opravdu tuhost, která už nepřipomíná člověku, že by to bylo elektrokolo z Číny, ale spíš jako dospělá elektromotorka, je fakt zajímavá věc. Zároveň to váží třeba o 30 kg méně než klasická 250 v benzínu, myšleno do offroadu. Já myslím, že pomalu tady máme opravdu věc k zamyšlení. A když se k tomu všemu přidá motor se špičkovým výkonem 26 kW, tak získáte stroj, který vám může úplně jednoduše utrhnout záda. Ta odezva na plyn, to je děsivý. Tady v motoru nejsou totiž žádný převodování ještě přes další řetězy. Je tady jenom jeden a tím pádem to dělá takovej digitální plyn v analogovém světě. Je to strašně super věc, protože celkově ta motorka mi přijde, že je hodně koncipovaná na takovej mechanický užitek pro jezdce. Nemáte tady pocit nějaký zbytečný elektrosložitosti, která by měla tendenci se prostě vysypat na nějakým těžším terénu. Je to tady stavěný prostě takovým způsobem, aby to bylo jednoduchý, bytelný, dobře ovladatelný, moc to nevážilo, abyste to prostě mohli hnát, kudy jste chtěli. Můžu vám říct, že jízdní vlastnosti tohohle jsou naprosto fantastický. Ještě k tomu jsou tady ty plasty tak strašně dobře daný, že já když potřebuju, tak si to prostě chytnu takhle nohama a prostě tu motorku držím a nepustím, i když jedu prostě 75 v lese, protože se nemusím bát, že by mi to někam ustřelilo. Je to prostě strašně dobře postavený. Ale ta jednoduchost, to je ono. Jako jednoduchost, to je největší zbraň, kterou tady ta mašina disponuje. Díky tomu, že je tohle elektro, tak to má samozřejmě spoustu dalších výhod. Třeba to, že nemusíte měnit olej, nemusíte měnit filtry, nemusíte v případě delšího jezdění měnit třeba spojku. Prostě jenom člověk nabije, upraví si třeba odpružení a jede. To je celý. To je prostě celá ta filozofie té jednoduchosti u tady toho stroje. Úplně ve všech ohledech. Jezdím na tom chvilku a už i tak prostě dokážu si to vodit trochu tím zadkem, protože ta motorka do toho trochu chce jít. Zároveň ale ty pneumatiky, které tady máme, tak ty vás prostě podržej. To jsou vaši praví kamarádi, oni vás chtějí podržet, co to dá. A je jedno, jestli jedete prostě nějaký kořen, jo, hele, teď já tady přejedu třeba do větví, úplně jen tak, šup, protože prostě můžu. A ta motorka tady bude mít vždycky skvělou trakci. Včera jsem projížděli potokama a taky s tím nebyl trouble. Ale tady máme bahníčko, tak uvidíme nádherná ovladatelnost, naprostá fantazie, dámy a pánové, naprostá fantazie. A mám pro vás dobrou zprávu. Pokud třeba nemáte řidičák vůbec třeba i na auto nebo na motorku, ale stačí vám, když už tak na auto, tak ELS Moto prodává homologovanou verzi L1E, díky které to můžete řídit od 15 let. Na silnici si dáte na telefonu jenom 4 kW výkonu, no a potom, když to někde jde pořádně prohnat, tak to odblokujete na plný výkon. Je to paráda, samozřejmě homologovaná verze má zrcátka, SPZ a blinkery vepředu i vzadu, abyste jezdili prostě na silnicích bezpečně. A když si vezmu, co všechno teď Arctic Leopard staví, připravuju novou 880, která jela Dakar, tak tu taky mají za sebou, tak je jako vidět, jak obecně se projev té technologie stává jedním. No, co si budem, to je ono. To je ono. Jakmile prostě nějaká značka, která figuruje jako hodně důležitě v nějakém motorsportu, ale nějakým motorsportu a začnou tu technologii z toho motorsportu implementovat do těch věcí, které jsou prostě pro normální zákazníky, jako jsem já nebo třeba vy, tak v tu chvíli je to prostě strašně dobře.
v tu chvíli dostáváme potom my jako koncoví zákazníci produkt, který má prostě strašně moc jako emocí, je strašně dobrý, je ovladatelný a je hodně silný, jako tady třeba Arctic Leopard je. On má třeba menší voltovou architekturu, než má Altis Sigma, že jo, který má 98 voltovou architekturu, ale jako ne, že bych prostě poznal nějakou uvadatelnost té baterky, vůbec i v těch 20%, co jsem jezdil, tak s tím nebyl trouble. A tady máme krásný důkaz downhillu, no. Nějaký šutr a tak to nebude moc hrotit. Ale tady máme prostě, já vím, že na těch videích to není nejlíp vidět, ale prostě tohle je sešup jako kráva. Tamhle dole je Vltava, vítejte na Šumavě. No a tady, hele, mě to všechno chytá ta rekuperace. Až teď dávám brzdu, jo. Citlivost té brzdy tady, to je... Jako brzda jde až úplně naposled, ale nejdřív se to všechno snaží zachytit ta rekuperace, aby vám potom prostě nevadly brzdy. Super. Teď si tady ukážeme jednu vlastnost, protože na klasický spalovací motorce, tak když byste jeli takhle zase do nějakého kopce a rozjížděli byste se z nuly, tak se musíte prostě uspojkovat jako úplnej blázen. A tady, hele, já pustím, dám lehkej plyn a jedu. Žádný trouble, nic není čím, žádnou spojku nezahrabu tady ani mech, prostě úplně v klidu, ta trakce nabíhá, všechno se děje tak, jak se dít má, funguje to tak, jak se to prostě má dělat, funguje to tak, jak to má fungovat a vy v klidu jedete dál. Velká paráda je tady ta aplikace. Tam si můžu nastavit úplně cokoliv, když se třeba s tou motorkou učím a nechci, aby mě to úplně vydrhlo z kůže. Nastavím si tady třeba odtrh, nastavím si tady maximální rychlost, nastavím si tady jízdní režimy a cokoliv, co mě tak nějak prostě napadlo. Můžete si tu motorku nakonfigurovat úplně do vašich nejvyšších a nejdetailnějších představ, což je naprosto super. Když chcete to půjčit manželce, dáte jí tam nějaký jednoduchý mod, aby prostě nepřijela na té motorce, když jí má na zádech. No a pro vás, když si chcete prostě úplně vylomit lokty, tak si tam dáte ten nejvyšší a můžete jezdit jak se ráč. Dobrá práce, dámy a pánové, do továrny Arctic Leopard. Dobrá práce. No a nakonec ono je vlastně docela jedno, jestli zajedete kousek za Prahu, anebo se vydáte na nějaký delší výlet po jeho českém kraji. Vždycky vám na baterce zbyde trocha šťávy na nějaký delší přejezdy, anebo i na nějaký brutální offroad po tom přejezdu. Baterie je tady o 72 voltové architektuře v rámci 60 A, což tvoří asi 4,32 kWh. Jak říkám, na 150 km, když pojedete jenom 50, tak to v pohodě vydrží, ale z druhé stránky pojďme si nalít sklenku čistého vína opět a řekněme si, že pravdou je, že když jezdíte někde v terénu, tak vám to prostě na odpoledne vydrží. Ale říct nějakou vzdálenost, přece jenom všichni máme jiný cit v plynu a všechno s tím potom souvisí. No a potom, co takhle hezky přijede člověk z projížďky, tak jenom takhle jednoduše sundá šroubem sedlo. Pardon. No a potom si vezmete klíček, který k tomu dostanete. Mám tu já blik. A vzhledem k tomu, že já třeba nemůžu nabíjet takhle teď v garáži, tak ven to vysunu. A výjimatelnou baterii si můžu nabít v pohodlí domova, anebo prostě kdekoliv, kde je mi to příjemný. Tahle motorka už je konečně koncipovaná tím způsobem, že ji neukradne někdo, kdo má šroubovák. Funguje totiž tak, že tady zapnete M-ko, tady se vám ukáže buď kód, takže buď tu motorku máte na kód, anebo prostě přeložíte NFC čip a motorka se vám krásně odemkne. Když se podíváme na kokpit tohohle stroje, tak je to taky jednoduchý. Jak už jsem říkal, jako celá filozofie té motorky. Brzda to je jasný, dálkovky a potkávačky to je taky jasný. Klaxonek a zpátečka, která je bacha, hodně dobře silná a má dokonce mi přijde svůj vlastní kontrolu trakce. Tímhletěm už si pak přepínáte módy na displeji. A takhle hezky vám to roztomile štěká. Když si koukneme na ten displej, tak je tady spousta parametrů. Kolik kilowattů využíváme, teplota motoru, teplota baterie, jaký jízdní režim máme, kolik jsme najeli za celkový trip a samozřejmě rychlost.
Dá se tady potom to přepínat, tady vidíte průměrnou rychlost a maximální rychlost. Aby to nebyla jenom samá chvála polní tráva, tak musím říct, že sedadlo je tady fakt trochu tuší. Takže když si člověk dopřává delší jízdu, začíná to vaší zadnici trochu bolet. Ale naštěstí to nemá vůbec složité řešení, a to díky tomu, že tady vzadu máte takový šroub, kterým to můžete úplně krásně odmontovat a sedadlo potom takhle odejmete, vyměníte, dáte nový a jezdíte mnohem pohodlnější. Vpředu se nachází 37 mm vidlice KKE a vzadu máme víceprvkový tlumič, který má 3 stupně nastavení. Tenhle stroj sice vypadá jako z Dakaru, ale nenechte se zmást. I když Arctic Leopard Rally Dakar jezdí a je v něm taky sakra dobrý, tak prostě je to furt motorka, která je tady úplně pro každýho. Ať už jste začátečník, který se chce naučit nějaký základy endura, anebo úplnej profík, který z toho může vyždímat úplný maximum. Ta motorka je tady prostě pro vás. Zároveň cena a výkon jdou nekompromisně ruku v ruce. Opravdu výkon dává obrovský smysl a ta cena, která za to je, tak je prostě OK. Protože každý šroubek, který na tomhle je, tak konec konců dává v tom velkém detailu obrovský smysl. Jo, je to prostě stroj, který vás nesklame. Najít silnou motorku je snadné. Najít lidi, co jí rozumí, už ne. Proto doporučuji ELS Moto. Jako výhradní dovozce ladí detaily přímo v továrně s inženýry. U nich nekupujete jen stroj v krabici, ale výsledek odborné péče a opravdu hlubokých znalostí. A to je ta největší hodnota. Tak kolama dolů. Ahoj!